den, vážení přátelé. Vítám vás u třetí lekce. Zatím jsme se pohybovali v taktu čtyřdobém. Dnes se přesuneme do rytmu valčíku, do taktu třídobého. Protože jsme začátečníci, bude to valčík v pomalém tempu, neboli vals. Připomínám šlapání levou nohou. Třetí, prvá, druhá, třetí, prvá, druhá, třetí a tak dále. Po celou dobu šlape levá noha. Kapodastr dáme do šestého políčka a zkusíme vals na první dobu. Druhá, třetí, první, druhá, třetí, druhá, třetí, první, druhá, třetí. Můžeme dát říkánku dlouhá šlapu třetí, vals ve světě letí. Dlouhá šlapu třetí, vals ve světě letí. Vals na každou dobu. Druhá, třetí, prvá, druhá, třetí, druhá, třetí, prvá, druhá, třetí. Hraju každou dobu, do tří máme školu. Hraju každou dobu, do tří máme školu. Třetí cvičení bez první doby. Druhá, třetí, prvá, druhá, třetí. Čekám Vaška Káju, čekám, hraju, hraju, čekám Vaška Káju. Až tato cvičení procvičíte dostatečně dlouho, můžeme je spojit dohromady. Nejprve s počítáním. Druhá, třetí, prvá, druhá, třetí. Kdo raději cvičí s říkánkou, zkusí znovu. Druhá, třetí, dlouhá šlapu třetí, vals ve světě letí. Dlouhá šlapu třetí, vals ve světě letí. Hraju každou dobu, do tří máme školu. Hraju každou dobu, do tří máme školu. Čekám, hraju, hraju. Čekám Vaška Káju, čekám, hraju, hraju, čekám Vaška Káju. Kdo by měl problém se spojitým cvičením, může klidně hrát každé cvičení samostatně. Nyní se naučíme akord A7. A7 je celkem jednoduchý akord. Ta sedmička znamená, že přidáváme k akordu A-dur sedmý tón. Tady máte diagram i mat. Když jsme na druhém políčku, první prst čtvrtá struna, druhý prst druhá struna. Poklepeme, zkusíme zvuk. Tento akord je náchylný na tlumení okolních strun. Musíme pečlivě prstíky stavět kolmo na hmatník a zkoušet, zda všechny struny znějí. Akord A7 si zahrajeme v rytmu valzu, který jsme se právě naučili. Levá noha šlape, druhá, třetí, první,
třetí, druhá, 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 třetí, první, druhá, třetí, druhá, třetí, první, druhá, třetí, první, druhá, třetí. Můžeme zkusit i prstoklad. Dva, tři, ta podastr v sedmém políčku, druhý prst, třetí prst, zkouška zvuku a říkánka. Druhá, třetí, dlouhá šlapu, třetí, vals ve světě letí. Dlouhá šlapu, třetí, vals ve světě letí. Každou dobu do tří máme školu. Hraju každou dobu do tří máme školu. Čekám, hraju, hraju, čekám Vaška Káju. Čekám, hraju, hraju, čekám Vaška Káju. Poslední prstoklad zkusíme s kapodastrem v pátém políčku, třetí, čtvrtý prst. Dobrá. Druhá, třetí, první, druhá, třetí, druhá, třetí, druhá, třetí, druhá, třetí, druhá, třetí, druhá, třetí, první, druhá, třetí, první, druhá, třetí, první. To by byl akord A7. Už známe akordy 2 a dostáváme se k takové základní otázce, k takovému kardinálnímu úkolu, jak tyto dva akordy měnit. Výměna by měla být co možná nejrychlejší, ale hlavně nenápadná. V té písničce by neměla být slyšet, aby posluchače nerušila, aby nám nekazila umělecký dojem. To znamená, že musí být rychlá, plynulá, přímo automatická. Ten akord tam prostě musí spadnout sám. Obecně jsou dva způsoby, jak akordy měnit. Skokem a vázaně. Nejprve k té výměně skokové. Skoková výměna je taková, kdy zvedneme všechny prsty a skočíme na druhý akord. Skok, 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 skok. Zkusíme opět v rytmu valzu. Šlapeme, druhá, třetí, promiňte, druhá, třetí, prvá, druhá, třeskok, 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 prvá. Na každou dobu by to vypadalo takto. Prvá, druhá, třeskok, prvá, druhá, třeskok, a druhá, třeskok, prvá, druhá, třeskok, a druhá, třeskok, a tak dále. S tím posledním rytmem je to snažší, tam je celá první doba na výměnu. Druhá, třetí, prvá, druhá, třetí, změna, druhá, třetí, změna, třetí, změna. Kdo je šikovný, zkusí dohromady. Druhá, třetí, prvá, druhá, třetí.
třeskok. Druhá třeskok, prvá, druhá třeskok. Druhá třeskok, prvá, druhá třeskok. Prvá, druhá třeskok, prvá, druhá třeskok. Změna, druhá, třetí, dna, druhá, třetí, změna, druhá, třetí, změna, druhá, třetí, změna, druhá, třetí, a tak dále. Zase říkám, to spojité cvičení hrát nemusíte. To je opravdu pro šikovné kytaristy. Zkusíme ještě v sedmém, to je dost vysoko. V pátém políčku prstoklad D-dur 2, 3, 4, A7, 2, 3. Druhá, třetí, prvá, druhá, třeskok, prvá, druhá, třeskok, prvá, druhá, třeskok, druhá, třeskok, prvá, druhá, třeskok, prvá, druhá, třeskok, prvá, druhá, třeskok, skok prvá, druhá, třetí změna, druhá, třetí změna, druhá, třetí změna, druhá, třetí. Vidíte, že je to prstová gymnastika, práce, kterou si každý na kytaře musí odpracovat sám. Jediné, co vám mohu doporučit, je měnit tu výšku akordu kapodastrem, aby nás nebolely ouška, nebolela hlava. Tak to by bylo k té skokové výměně akordu. Druhý způsob výměny je výměna vázaná. Tam se snažíme hledat, jestli mezi těmi dvěmi akordy není nějaký společný prst. Zdá se, že mezi akordy D-dur a A7 žádný prst společný není, ale pozor. Když zvednu první a druhý prst, třetí prst posunu do druhého políčka, mohu přidat druhý prst a mám akord A7. Sklus. Sklus. A7. Tomu se říká vázaná výměna se skluzem. Obecně má vázaná výměna jaksi přednost před tím skákáním. U skákání se můžeme spoléhat jenom na to, že ten skok provedeme čistě, že se trefíme. U vázané výměny, když zůstává jeden prst ležet, ruka má jakousi hmatovou paměť a prstíky přesně vědí, kde se na hmatníku nachází. Opět zkusíme v rytmu valzu. Druhá, třetí, druhá, sklus, druhá, sklus, druhá, sklus, druhá, sklus, druhá, sklus, druhá, sklus. Na každou dobu to vypadá takto. Druhá, třetí, prvá, sklus, druhá, třesklus, druhá, třesklus, druhá, třesklus, a tak dále. V tom třetím rytmu je zase na výměnu celá první doba. Druhá, třetí, prvá, druhá, třetí, zpět. Druhá, třetí, prvá, druhá, třetí, sklus, druhá, třetí, sklus, druhá, třetí, sklus, druhá, třetí, sklus, a tak dále. Dávám kapodastr do čtvrtého políčka a zkusíme ještě neskusíme. Je to pro začátečníky zbytečně obtížné. Měl bych tady ještě bonus pro
šikovné kytaristy, který bych nazval funkce akordu. Každý akord má kromě svého zvuku, hmatu a místa v písničce ještě svoji funkci. Ve dvojici D-dur A7 je D akordem základním, A7 akordem dominantním. Základní akord D. To je takový klidový akord, kterým písnička obvykle začíná a končí. Má dvě funkce. Za prvé vytváří tóninu písničky a za druhé určuje stupnici. Tónina je prostředí, ve kterém se ta písnička hraje. Prostředí si můžeme představit jako rybník, ve kterém se koupeme. Když se sejde kytarista s klavíristou a chtějí si zahrát například bláznovu ukolébavku, pak kytarista navrhne D-dur, klavírista C-dur. Tím nemyslí stupnice, tím myslí právě onu tóninu. Tónin je celá řada. Naštěstí na kytaru jsou vhodné jenom některé. C-dur nepatří k nejvhodnějším. Voda v rybníce C-dur se nám zdá chladná. Stupnice je řada tónů. Durová stupnice má 7 tónů. Nás bude zajímat zatím jen první a pátý tón. První tón se nazývá tónika. Akord nad ním je onen náš známý základní akord. Nad pátým tónem, který se nazývá dominanta, je dominantní sedmička. Ta dominantní sedmička, v našem případě A7, má opět dvě funkce. S akordem základním tvoří nerozlučnou dvojici. Vidíte, že jsme střídali tyto dva akordy. V písničkách je to naprosto běžné spojení, je to jakoby táta s dcerou. Na ty dva akordy už se dá zahrát řada písní, v příští lekci si to vyzkoušíme. Kdo má tenká ouška, slyší, že A7 je takový neklidný akord. Jakoby zvukově tíhne k tomu akordu základnímu. Akord A7 touží po uklidnění akordem D-dur. Takto uklidnění se pro dnešní den loučím a těším se na vás opět v pondělí.